Vidíte mě? Já vás taky. Kde jsi? Michale, tady jsem přeci. Kde? To je legrace. Pro mě ne. Tohle jsem tedy ještě v životě nezažil. Tady je. Konečně tě to napadlo. Ahoj holky, ahoj kluci. Mějte se fanfárově, ahoj! Děkujeme. Rodiče, tleskají. Letos je rok 2017 a vy oslavujete 10 let těchto krásných slavností tady u vás. A já letos v listopadu oslavuju 60 let. Zvedněte ruce, udělejte dort, ten si zasloužíte. Udělejte první patro, druhý patro, třetí patro, svíčky a hoří. Yeah. Já je sfouknu. Počkej, kolik mi nejde. Šláčka letí. To jsem udělal špatně. Chytěte se za kivy. Chytěte se za jahodu. Chytěte se za meloun. A připravte talířky. Vemte si vidličky. Já si vemu nůž. A nebo lžičky. Udělejte velkou žíči. Naberte polívku. Ochutnejte. To je moje polívka a já vám napovím, jaká. Uhodneš to? Nudlová. Holky a kluci, na závěr. Můj vynález pro vás, pro všechny. A ten nejlepší. Máte doma tablet? Má někdo z vás sluchátka, posloucháte hudbu? Mobilní telefony? Dobře, to máte, no. Má někdo z vás MP3? To všude MP. Já jsem vymyslel MP6 a tu vám na závěr ukážu. Steve Jobs by se divil, jak pokrok letí dopředu. MP6 přehrávač, tohle je kapacita asi 5 milionů písniček z celé Evropy a celého světa, tohle to zbývá. Nekonečná kapacita, žádný teda, ale mega. Holky a kluci, já zmáčnu kohoutek a začne hrát hudba, chcete? Proč si dáváš ručičky takové? To nemusíš. Ne. I ty brýličky si ne. Tak. Holky a kluci, na rozloučenou to nejlepší od Michala. A já doufám, že si to užijete. Hlavně první zady, ono to dál není slyšet. Hudba vás osvěží a přinutí k pohybu. Tak jdeme na to. A já potom uteču a najdete mě ve Zlíně za rohem. Možná u Johana. Jdeme na to. No, tam byly jenom ta chvilinku, víš? Křídla mu tím